Táňo, máte dneska na premiéře nádherný koktejlky. Od koho jsou? Nevím, z nějakého obchodu. Normálně mě vždycky šije Gábina Párelová, ale teď si byla někde na dovolený, takže jsme to nestihli, tak jsem si něco koupila. A v jakém stylu oblečení se cítíte nejlépe? Jakdy, to záleží na náladě. Jste ta žena, která musí jít i, nevím, s košem nebo do obchodu vždycky krásně upravená a nalíčená, nebo klidně vylezete v teplákách a v mikině? Co myslíte? No já si netroufám hádat. Tak se hádejte, to je celkem zajímavé. Já jsem včera byla překvapená, že mi někdo jiná, úplně žena neznámá, mi říkala, že nikdy nešla na ulici nenalíčená. Tak jsem byla fakt hodně překvapená, protože já mám pocit, že když jsem nalíčená, že jdu do práce. Tím chci říct, že chodím dost často nenalíčená. A jak vás má nejradši váš manžel? Nenalíčenou. Hmm. Je to zvláštní? Úplně přirozenou, co nejméně jako nějak výstřední. A nebo to ani ne, to mě má asi radši jako atraktivní, ale co vlastně nejvíc přirozenou. A já si myslím, že skoro všechny ženy by se měly zeptat svých mužů, jestli se jim líbí všechny ty umělotiny na sobě a ty hodně jako namalovaný a učesený obličeje, byl by celkem překvapený, že odpověď bude, že ne. Jaký vlastně máte názor na plastické operace a nějaký takovýhle invazivní kosmetický zákroky? Jo, tak když to někomu udělá radost a nějak mu to vydrží dlouho, tak proč ne? A sama byste do něčeho takového nešla? Už bych si nikdy nenechala zmenšit prsa ani zvětšit zadek, už takhle jsem spokojená.